do tego czegoś, co się będzie zmuszą z dnia. Relaż? Ale oni kurde. Gry? Właśnie. Pojedziesz lubrykant. Lubrykant. Tak, potrzebujesz sama przez nimi 100 trygi, pokaż cię ukażę, no. A ty tkają, zapumpujesz? A je to. Prajo. Okej. Chodzi w kolik. Wiesz co, mój trakol, uwaga, czeka w tym głosie. Jako to, jako takový vádání u moderních aut, takže... No úplně jedno, jestli otevíráš... Jestli otevíráš nejmíničko televizi. A nebo bude mít kačku. Počkej, tady je sledující, jo? Krasavec? No tohle, ty vole. To si děláš. My jsme zkoušeli vždycky navodit nějaké čísla. Jenže prostě, to jsme tady stáli půl hodiny. Ale, jak se slyší na tohle? Sledej? Jdem? Jasně. Tak za tři teď. Já musím maškat všechny najednou. Sadu. Neklesej. Udrháme. Není tady ani noha. Tak, stará dobrá Fricie, zámky na hnuky, elektrický obvod. To je to, tohle je co? To je 1800 kV, kamaráde. Takže mějka do těch zámků pustíme 1800 kV a uvidíme, co se stane. Jenom bacha, ničeho se neotýkat. Tak to jo. Takhle, toto je jeden z mých nejulíbenějších, je to strašně rychlý a strašně účinný. Jasně. Při použití musíme to ještě naslinit. Co s tím chceš dělat, tak to vidíš. Jde někdo? Tak jdem. Já to musím těsnit.